Dopravní podnik hlavního města Prahy ve spolupráci s organizací ROPID a magistrátem hlavního města Prahy připravil novinky pro cyklisty, které jim velmi zpříjemní cestování metrem i tramvajemi. Pražanům, kteří rádi využívají jízdní kolo, se od letošního jara rozšíří možnosti přepravy ve vozech městské hromadné dopravy. Přeprava jízdních kol je zdarma. Každé dveře pražského metra budou postupně označeny barevnou samolepkou, která cestujícímu s kolem jednoznačně napoví, zda je dané místo určeno pro něj. Spouštěcím momentem hlavně byl dlouhý zkušební provoz, kdy cyklisté jezdili pouze na poslední plošině. Po vzájemných konzultacích i s výborem pro cyklistiku, s ROPIDem, tak jsme si řekli, že to vyzkoušíme. Od 25. března roku 2016 se budou jízdní kola přepravovat na každé první a poslední plošině jednotlivých vozů soupravy metra, s výjimkou první plošiny soupravy ve směru jízdy. Každá plošina má přitom maximální kapacitu 2 kol. Počet pro cyklisty dostupných plošin se tím zvýší z 5 na 9 v každé soupravě metra. Takže 9 plošin na každé 2 kola. 9x2, 18 kol v celé soupravě maximálně. Plus je tam samozřejmě výjimka, která ve svých přepravních podmínkách definuje, že jízdní kolo a odrážedlo pro děti do 6 let je považováno za zavazadlo. Jen u vozu soupravy metra dopravní podnik hlavního města Prahy nezůstal. Kola mohou být přepravována také v tramvajích. Co se týká tramvajové dopravy, tam už jsme jezdili z centra směrem ven z města a nyní jsme to rozšířili ještě o východní část Prahy s tím, že je tam omezení ve všední den od 14-19 hodin, kdy máme odpolední přepravní spičku, tak tato přeprava není povolena. Organizace ROPID se kromě propojování různých druhů veřejné dopravy zasazuje také o možnost kombinace cest veřejnou dopravou a zdravého pohybu na kole. V letošním roce budou Pražané svědky přelomových novinek, jak cestovat s kolem po Praze a okolí. Ten základní podnět byl z cyklokomise, z magistrátu, zároveň i se dá říct, byla tam iniciativa pana náměstka Dolínka, do jehož gesce toto spadá. Dopravní podniky doporučují využití kola i jako alternativu k dojíždění na stanice či zastávky pražské integrované dopravy. Do budoucna je tedy naděje, že více kol a cyklistů uleví i denní kalamitě v ulicích Prahy. Johanka Hubičková, Televize Praha.